Pojmout adventní koncert jinak, než je běžně ve zvyku, se rozhodl Jiří Pospíchal se svým hudebním spolkem Umíme hrát. A o tom vypovídá nejen samotný název Barokní šlech, který zazněl v kostele Svatého Ducha, ale i celá koncepce koncertu. Prostor pojal jako akustickou laboratoř. Každý prostor vám něco vnukne. A když jsme v tomto krásném kruhovém prostoru, tak nás napadlo využít kruh, tedy hrát na různých místech v tomto místě, protože to by mělo znít všude stejně. A my to budeme zkoušet a budeme lidi ohromovat tím, odkud všude zazní naše tóny. Tóny hlavně barokní hudby vybízely k zbožné náladě. Zazněly skladby z Bachova Německa, Corelliho Itálie nebo Handlovy Anglie. To vše v pojetí členů Slováckého komorního orchestru a pozvaných hostů Petra Gablase a Matouše Pospíchala. Se má za to obecně, že barok byl takové malebné a všichni mají obecně pocit, na ně vzpomínají jako na období jakési lidové tvořivosti a pohody. Jestli to byla pravda, to bych nerad teď spekuloval, ale taková je obecná představa. Baroko zkrátka k adventní době patří. Ještě na místě vymýšleli, odkud budou skladby znít nejlépe. Přípravy trvaly dlouho a podle Jiřího Pospíchala se to už nepodaří zopakovat. Dneska je to premiéra a originál. Třetí koncertní sezóna hudebního spolku Umíme hrát ale nekončí. Připravují ještě koncerty vánoční, které odehrají 13. a 19. prosince v Uherském Hradišti.